úterý 9. června se v boskovickém kině Panorama konala pěvecká přehlídka nazvaná Supermlád a nebo malá hudební show Kluků a holek. Autorkou projektu je Pavla Živná, realizátory pak učitelé hudební výchovy na základní škole Boskovice. V letošním školním roce probíhalo spoustu pěveckých soutěží, ať už na územní školy nebo i v podstatě mezinárodních soutěží se účastnili naši žáci. A z toho důvodu vznikla taková myšlenka dát jim prostor širší veřejnosti ukázat, jaké talenty na naší škole jsou. Takže proto vznikla myšlenka této akce a myslím si, že se akce docela zadařila. Všem se představilo 12 zpěváků, včetně 3 duetů. Šlo pouze o přehlídku, takže se nesoutěžilo a výkony mohly být tím pádem odlehčenější. Snažili se všichni, ale přeci jen byly vidět rozdíly v pěveckých výkonech. Diváci viděli i 3 reprezentanty Boskovic na letošním ročníku mezinárodní soutěže ve zpěvu v partnerském městě Rava Mazověcká, a to Jana Fantu, Barboru Janku a Danielu Kraholcovou. Touch me.